Vítejte u dalšího dílu Motocycles PVA Expo Letňany 2023, kde nebyly vystaveny jen motocykly na dvou kolech, ale taky čtyřkolky, které si v tomto videu představíme. Čtyřkolky tady byly představené firmou CF Moto, která tady představila své gladiátory. A pak tady byly vystaveny čtyřkolky značky Segway. My začínáme naši prohlídku s gladiátorama, které jsou v nabídce ve třech hlavních segmentech. Bugin, tedy čtyřkolek pro dospělé. Ta první skupina s označením ATV jsou klasická Overland Offroad buginy, které můžou toho dosáhat. Co se týče každého segmentu, tak se samozřejmě liší obsahem, výkonu a rozměru, tak jako u aut. Větší bugina u každého segmentu má většinou silnější motor a vyšší výkon a vyšší cena. Například klasická bugina Overland Offroad. Cena začíná někde kolem 6000 eur, kolem 150 000 korun českých. A ta nejsilnější a mohutně dimenzovaná bugina 4x4, Gladiator X1000 Overland Offroad, pořídíte za 15 000 eur, tedy kolem 360 000 korun českých. Druhá skupina jsou UTV, pracanty, které taky mohou tahat, ale toho sami hodně i unesou, protože mají svoji vlastní menší korbu. A tak jsou to takové menší domácí terénní nakladáky. A co je dražší, je tady 6místné CF Moto Gladiator UTV 1000XL, který má sklopnou korbu a dokáže odvést na korbě až 350 kg nákladu, a který si můžete koupit za 19 500 eur, tedy zhruba za 480 000 korun českých. Jeho menšího bráchu CF Moto Gladiator UTV 625 verze T1B je za 14 000 eur, to je za 340 000 korun českých. A tento menší pomocník celkově unese až 410 kg zátěže, přičemž zadná sklopná korba unese z celkový možný zátěže 250 kg. Co se zdá jako výborný domácí pomocník i pro firmy, ne? Třetí skupina jsou sport buginy, čtyřkolky. A tato vystavěná bugina CF Moto Gladiator Z1000 Sport R1, tak ta je za 430 000 korun českých, tedy za 17 919 eur. Samozřejmě, že vše záleží jako u aut na hodně věcech.
a co přesně chcete. Takže určitě nejlepší je oslovit přímo prodejce. Tady na motosalonu byly nějaké ty akce, takže se dalo pořídit i trochu levněji.